mě plakat. Chápeš, co celý život mě bolí vlasy, já bych už zvala jako tur. A viděl jste, jak jsem se s ním seznámila? Pojď sem, zlatíčko, ahoj. Co pak bys si chtěla? Já bych chtěla vám říct, že jsem kluk, ale mám dlouhý vlasy. Otoč se. Ty jsi vážně kluk, ježiš pro. Miláčku, můj zlatý. Dobrý den. Děkuji moc krát. Tak já ti to vysvětlím. Jsou děti, které jsou nemocné. A když jsou nemocný, tak jim ty lásky vypadají. A ty tvoje lásky půjdou k nějakému takovému děťátku, kterému prostě pomůžeš. A to je něco, za co by si měl prostě dostávat každý Vánoce neuvěřitelný dary. Čiž to je dílka. Takže poslední otázka. Můžeme střílat? Ano. Jo. Ty jsi zlatý. Ještě můžeš? Tak ne. Hele, já jsem tady, řekni slovo a hned doplácnu. Neboj se. Lávovej kámen, aby ti přines štěstí. No to je nádhera. A to co je ta paní z toho novýho hára? A ona se udělá nádhernou paruku pro nějaký jinýho kluka, asi ne, ale spíš jeho chlapu. A nebo kluka. Nebo kluka. Tak jo, tak až můžete vzít? Jak se to říká? Děkuju, jsou krásný. Až nějakou paruku vyrobím z nich, tak ti dám vědět, jo? Tak, a když bude chtít ta holčička, zřejmě to bude holčička, to si musím říct na rovinu, tak se zeptám, jestli bys třeba nechtěla s tebou seznámit, že bys třeba si nějak napsala, nebo nějaký obrázek, třeba že by ti namalovala. Jo? Tak jo. Tak si mám děkuju. Strašně ti to sluší, tady.